Ahoj paření, zdravím diváky, milovníky retra. Vítám vás v pořadu Stroj času. Doufám, že jste se dobře usadili. Budeme cestovat do roku 2002, což je už poměrně daleko. A dneska si díky vašemu velkému hlasování, který vlastně máte možnost každý týden hlasovat, jaký retro byste chtěli, zvítězila hra Mafie, jednička, celým názvem je to The City Always Heaven, která vlastně by se dalo říct, i podle průměrných celosvětových recenzí, patří mezi nejlepší československé hry nebo české i slovenské hry, jaký kdy vznikly. Já sám, když jsem vlastně, mám takový pořad Topky pařanského ráje, kde vlastně dělám žebříček průměrných celosvětových recenzí a právě jsem udělal kategorii 20 nejlepších českých a slovenských her a vyšla mi, že Mafie je opravdu nejlepší česká hra, co kdy vyšla. Že skončila na prvním místě v tomhletom žebříčku s průměrným hodnocením celosvětových recenzí 90%, což je něco neuvěřitelného. Jo. Nádhera. Takže jsem strašně moc rád, že se dostala i do tohle pořadu, že se na ní nemusel dlouho čekat, protože je to velká srdcovka. A zdravím všechny, co se přišli podívat. Martina, Vojtěcha, Paula, Aleše, 2K, GTAčko. Jo, je vás hodně. No, nejdřív by jsem nějaký zase povídání o té hře, jako vždycky dělám. Sice už se ozval někdo, že mu to přijde moc dlouhý, ta půl hodina. Ale zatím jako z vás se nikdo nestěžoval. No. Ještě budeme mít čas dost na to hraní, ale myslím si, že k tomu pořadu to patří a možná, že budu kratší, že to ani nebude. A ta hra by se zrovna nějaký povídání zasloužila. No. Takže já jsem vám naskenoval, mám to i tady, to dobový skórečko, je to číslo 104. No, vyšlo to v říjnu 2002, kde je tady úžasná pětistránková, ona v podstatě ještě i šestá stránka, to už jsem vám tam nedal. Tam je jako jenom stručný návod, vám můžeš to tak rychle přečíst. Od úžasného recenzenta, velice známá osobnost, Mikuláš Tuček, ten vlastně dělá i replay pořád svůj o hrách a tady v té době byl šéfredaktorem dokonce. No. Takže hned si to napsali do titulku, že konečně mohu jít s pravdou ven. Pozici šéfredaktora jsem přijal proto, abych se nemusel o recenzování tohoto titulu s nikým handrkovat. Takže opravdu se na to všichni těšili, na to Mafii, až vyjde. No, já vám můžu ukázat, ale jinak máte to ofocený, takže kdo neví, tak je Stroj času, facebooková skupina, kde dávám ty skeny z těch dobových recenzí, z těch časopisů, plus tam máte možnost si hlasovat, jakou hru byste chtěli příště. Ale abyste mohli hlasovat, musíte být členem, tak dejte žádost, my vám to odsouhlasíme a můžete. No, uvidíme, co bude příští týden. Furt se to mění teď, je to hodně zajímavý. No, takže tady tenhle ten, já se trošku znám s Mikulášem Tučkem, to jsme už byli nebo on to moderoval, já jsem byl na dvou takovýchhle akcích, něco se mi natáčelo a tak dále, takže se s ním občas píšu na Messengeru a včera jsem mu právě o tom psal a hodil jsem ské, hrozně se mu to líbilo. A právě jsem se ho ptal, jestli nějakou zajímavost, když už vám tady něco budu povídat, co si pamatuje ohledně Mafie nebo jeho recenze. Takže on mi něco k tomu řekl zajímavého, že on na tu recenzi, jo, měl jenom 2 dny a z toho jeden den jezdil závod. Ale pozor, ty 2 dny nebyly jenom na psaní recenze, ale i na odehrání té hry. A tady oni to potom vývojáři jakoby zlehčili, ale ten závod byl hodně těžký a on to dělal snad milionkrát. A celý jeden den zabil pitomým závodem, aby se mohl dostat dál. A tu recenzi psal průběžně během toho hraní. Jo.
Takže to muselo být masakr, co se ani nevyspal. A tu recenzi napsal úplně dokonale, teda musím říct, jo. Fakt jako velký frajer. Takže jsem si říkal, tyhle, já kdybych to měl psát tuhletu recenzi, tak to píšu týden, jo. Takže je fakt dobrý. No a zvládl to. Stihl to, byla to šibeniční termín, protože to museli, už byla uzávěrka, o den se to posunulo kvůli tomu. Ale furt ještě to bylo v rámci možností. Ještě dělali nějakou jinou recenzi na nějakou deadline. To posunuli, to nepospíchalo, ale tohle to museli vydat. To nemohli jako v dalším čísle. No, to byla taková pecka. A ještě k tomu mě pak povídám, a to i na tom svém jakoby profilu, který si tam pak hned napsal na Facebook, že právě kopii tyhletý hry mu předával jeden z vývojářů v Davidském baru. Takže takovým mafiánským stylu to bylo skoro. Jo. A prej vypadal ten vývojář na brzkou smrt. Jo. Že úplně bylo vidět, že nespal strašně dlouho. A snad několik dní. Takže on se ho ptal, jestli jako v pohodě, jak to dělá vůbec, že to zvládne. No a on říkal, že prostě musí se tak přepít, jo, že ta touha po toaletě tě nenechá vytuhnout. No, že potřebuješ tak čurafort. No hrozný. Jo. Takže jde vidět, že oni ty vývojáře do toho dali fakt srdce a všechno. A prostě pro ně čas neexistoval. Oni jeli furt. Jo. Ale bylo to na té hře znát, protože takovou pecku, jo, relativně oproti třeba tím světovým velkým studiím, jo, co dělal GTA třeba trojku v té době. Je to něco úplně jiného a ta hra se vyrovnala tím. Jo, úplně. To je úplně zázrak, by se až dalo říct. Je to opravdu v lidech. No. A ty lidi, kteří dělali tuhletu hru, byli úžasní. No, nejvíc musím vyzvihnout samozřejmě Dana Vávru. Ten vlastně byl jak návrhář, scenárista, tak vlastně i, já jsem si to tady poznamenal, vypadám zatrotla, ale jo, režisér, jo. Takže on to i režíroval, jo. No ale samozřejmě v tom byla spousta dalších jiných jmen a tak dále. No, prostě pecka, tu recenzi si potom přečtěte, máte to tam krásně naskenovaný. A to se dostává vlastně k těm vývojářům, že on potom, co mu to předal, tak odjel zase zpátky do Brna. Protože to vydala brněnská vlastně vývojářské studio Illusion Softworks, na to vyslovuji správně, kterou vlastně založil Petr Vochoska a Jan Kundera. No. A Petr Vochoska ale je známý jméno už daleko předtím, protože měl zkušenosti už vlastně s produkcí a tak dále. Protože on v roce 1994 založil takzvaná Vochoska Trading. No. Já si to tady můžu i nakliknout. A on se zabýval nejenom distribucí českých, ale třeba i zahraničních her, třeba známe agenta Mlíčáka, který se přeložil. No. A to jsou všechno srdcovky. A teď vám musím říct úžasnou bombu, no. Protože včera večer Petr Vochoska, který stál za tuhle mafii a všech těch starých her a distribuoval, se stal členem tady tohoto retra na Facebooku. Jo? Dal žádost o členství, samozřejmě to je čest pro nás, úžasný. A z toho vyplývá, že z největší pravděpodobností buď se teď na nás živě kouká, anebo se podívá pak na ten záznam. Jo? Protože tohleto Mafie jednička bylo jeho velký dítě a oni do toho dali fakt všechno. Takže něco úžasného. Já když bych měl jmenová hry, který za tímhletím jménem stojí, tak to je prostě Dračí historie, Léto s Oskarem, Stíny noci, nebo Sedm dní a sedm nocí, Tajemství oslího ostrova, Světák Bob, pak to mám nějaký logický, třeba Lurateland, pak Rytíři Gralu, moje milovaný RPGčko, Dungeon, jo, to je prostě. A pak ještě Real Time, Osadníci, tak všechny tyhle ty hry stojí právě za tímhletím člověkem. A je to obrovská čest, protože vlastně spousta těch her, které jsem teď jmenoval, se tady v tom pořadu objeví. Jelikož jsou i na seznamu, jo, a hlasuje se pro ně a
I kdyby nebyly, já je tam dám, protože jsou to moje srdcovky, takže spousta těch a nejenom těchhle, ale i těch her, které právě potom vzniklo už pod značkou Illusion Softworks a posléze i 2Kček, protože to Illusion Softworks bylo založené v roce 97 s tím, že hned o rok později tam přišel jak pracovat Dan Vávra. Původně pracoval jenom jako 2D grafik, jo. Nic teda úplně extrovního. Ale na Mafii, jak jsem říkal, už se podílel jako návrhář, scenárista i režisér. Takže prostě bomba. A vlastně takhle fungovaly 10 let, až v roce 2007 to nějak přišlo, nějak Take-Two a prostě to nějak jakoby převzala ta pobočka. Přejmenovali to na 2Kček, ještě furt tam Vávra byl s tím Bochovskou, ale on potom odešel v roce 2009, Daniel Vávra, a o rok později v roce 2010 i Bochovská. Jinak 2Kček funguje furt, ale už oni tu pobočku, myslím si, že v roce 2014, abych nekecal, ji v Praze zrušili. Jo, je to tak, v roce 2014 a přišlo to už pod San Francisco, jo, to 2Kček. A většina vývojářů se tam přestěhoval. Ty, který tam nepřišli z těch českých, z ty pražské pobočky, tak šli třeba k Daniel Vávrovi, jo, Danu Vávrovi, do toho Warhorse taky převzalo, no, některý vývojáře. To jenom, abyste tak viděli. Takže prostě úžasný a je to velká čest, že, a nejenom Petr Vochovská, ale věřím, že i další, jako který stáli, tak třeba koukají na tohle retro z vývojářů a tak. No. Takže je to pěkný. No. Jinak, co se týče ty Mafie, tak často recenzenti to, protože to nebylo s čím porovnat, bylo to tak jako unikátní ta hra ve své době, že jako připodobňovali k mixu Max Payne a GTA 3. No. Samozřejmě výtky k tomu byly taky. No. Nejvíc absence multiplayeru asi. Tady byl i rozhovor snad s Danem Vávrou, který právě říkal, že možná, že bude, že ho slíbili, ale nemůžou nic prozradit. No nakonec aspoň oficiálně to nevyšlo, možná nějaká modifikace. Každopádně to není důležitý, ten příběh a všechno je multiplayer. Byla tam spousta takových jiných bonusů, které se dali hrát, že to vůbec nevadilo. Vytýkali slabší umělou inteligenci, no, ale na tu dobu a na ty počítače, které nebyly moc výkonné, myslím si, že to bylo jako slušný. No, že to město bylo jen kulisa, o tom i tady něco napsal. Takového vtipného, to se mi líbilo. Ale jinak přečtěte si tu recenzi. Já to tady rychle najdu. No, že prostě chodci capkají po ulicích, MHDčko ku podivu funguje a tak dále. Prostě dojem pulzujícího života je 100%. Ovšem nečekejte zázraky. Jedná se opravdu pouze o dojem. Město je prostě jenom kulisa. Ne, že by lidé na vaše akce vůbec nereagovali. Při výstřelu začalo panikaři, občas reagují i na kontakt, ale když třeba někoho zmasakrujete za bílého dne baseballkou, nechá je to chladnými. Zřejmě mají do svých starostí. To rozhodně ale neplatí o policii. Zlomit značku nevadí. Zajet chodce vadí. Proti směru nevadí. Zajet poldu, jo, to vadí, a není to, tak si to dělá. No, úžasná recenze, fakt se zasmějete i a je to pěkně napsaný. No, takže moc se mi to líbilo. Jinak, co bych ještě k tomu řekl, z těch výtek, jako moc jich nebylo, tak ještě tam možná obtížnost, no. Že to bylo docela dost těžká hra, místy, a zejména ten závod, jo, o kterém jsem už mluvil, že to prostě Mikoláš Tuček
celý den jezdil a furt se nedařilo. Já v závodech taky mi to moc nejde a věřím, že v té prvotní verzi, co měl, to bylo extrémně těžký, protože on tady je rozhovor s Danem Vávrou, že to i jako říká, že to bylo teda tak těžký, že sice on si myslí, že se to dalo, že spousta jako to dala, ale mu to jako nepřipadalo, ale pokud můžu posuzovat, má s ním problémy tak jeden z 20 hráčů, říkal Dan. Většina lidí ho zajede na třetí pokus. No. Ale je pravda, že oni to potom zlehčili. No. Postupně časem vyšla na to záplata a umožnili volbu obtížnosti v tom závodu. No. Takže jako, on sám tady psal, že nevím, jestli to tady bylo, původně, píše Dan, byl závod ještě těžší a zjednodušili jsme ho my sami. Nejraději bych vydal jako update původní verzi, aby všichni viděli, jak je to teď lehké. Ale vážně, nemyslím si, že je to nepřekonatelný problém. Možná to někoho trochu potrápí, ale udělat to jde. No, no. Každopádně já si ten závod pamatuju taky, když jsem to hrál a taky jsem to dělal strašně dlouho a byl jsem z toho na nervy. No, to vím, že to byl velký problém, ten závod. No, ale pak se dala měnit ta obtížnost a toho. Takže jako lehká hra to nebyla a navíc to je taky zásadní jako zmínit, že se nedalo volně ukládat. Byly tam ukládací body a tím pádem jste to museli prostě udělat, no, dokončit, abyste mohli pokračovat dál, takže to byla taky jedna z takových, ale na jednu stranu to je dobrý. Právě tím si získala i ty hráče to hodnocení, že to prostě ne, jste neměli zadarmo tu hru, no, museli jste. Jinak cenově, když už mluvím, byla velice výhodná, protože stála 999 Kč, to na tu dobu si myslím bylo hodně slušný, protože tady v ceníkách byly hry 1600 a takhle novinky. Takže za hru, která byla ještě i kompletně česky namluvená, a prostě a úžasný příběh, tady bych vyzdvihl asi nejvíc právě ten příběh, tu atmosféru, ty různorodý mise, co tu byly. No. Prostě to bylo úžasný, taky jako napsal, že to prostě široká nabídka je aut, extrémní jízda. To potom po dohrání celý ty hry se vám nabídl nový mod, extrémní jízda, což by znělo, že to bude asi nějaký těžký závod nějaký, ale přitom se jednalo o nějaký bláznivý úkoly, který musíte plnit. A byly opravdu hodně zajímavý, který neměli už s příběhem nic dočinění a byly až trošku šílený některý. Já vám jenom tak něco hodím, jo. Třeba jste měli pronásledovat neviditelného muže. Jo. Zachránit panu ze spáru nestvůry. A nebo bylo docela obtížné, že dostat během půl minuty nákladák s plným balíku výbušnin, ale museli jste jet rychlosti 34 mil v hodině, což je sice v poho. Ale ručička tachometru po tuto rychlost nesmí někdy klesnout. Jakmile klesla, tak to vybouchlo. To bylo jako v tom filmu, ta rychlost, jak se to má, jak se nesmělo zastavit, tak to tady taky, nesmělo se to zastavit. No. Takže takovéhle úžasné mody tam byly v té extrémní jízdě, když jste to dohrali, že to mělo velkou jakoby, návratnost, že jste furt ještě to mohli hrát. Takže prostě paráda. No. Co bych ještě tady k tomuhle? Že tu recenzi jsem vám naskenoval, ale tady kousek ještě pruhu malýho, tohle už byla reklama. Byl takový velice stručný návod, jo, jak to hrá, že vlastně pokud tu dostanete za jízdu na červenou, za náraz do cizího automobilu, náraz do chodce a pokud je rychlost vyšší než 40 km za hodinu. Mil teda, já furt kilometr a tady to bylo v mílích. No, začení budete, pokud se pokusíte policistům uniknout s pokutou na krku. Pokud budete mít v rukou zbraň, vystřelíte ve velké rychlosti, narazíte do policejního auta a tak dále. Smrtelně přejedete vozem chodce nebo pojedete vyšší rychlosti než 120 km za hodinu. No a jak se vyhnout začení, to tady právě popisoval jako fintičku, že nejlepší je prostě, když už vás honí, vjet do protisměru a
snažit se hned neuhnout. Jet furt naproti, jako kdybyste chtěli se srazit s tím autem, co jde proti vám, a pak rychle uhnout. Většinou to schytají ty policajti nebo něco tam udělají a už se zablokujou a vy se z toho dostanete. No. Ale když vás zvoní hodně policajtů, je lepší vylíst a někam se zašít a počkat v nějaký uličce třeba. A tak. Jo, jako bylo to docela obtížné se zbavit policajtů, ale dalo se to, no, museli jste. Taky nebylo frajerský chodit se zbraní vytáhlou celou dobu, takže jste si prej měli schovat, to se dělo háčkem. No a abyste měli pokuty a pak vás třeba nehonili kvůli tomu a tak dále, bylo lepší zapnout si F5 omezovač rychlosti. Když jste si to zapli, tak už to potom bylo v pohodě. No. A to by bylo asi tak, co se týče tohodle. Jak říkám, hra vyšla v roce 2002, má to tam napsané, ale úspěch slavila především v Evropě. No. O rok později, v roce 2003, potom Mafia 1 vyšla i na PlayStation 2 a o další rok později na Xbox. A právě ty konzolové verze zase slavily obrovský úspěch v Americe a vlastně v zámoří a ve světě. No. Takže velice se ta hra proslavila a opravdu si to první post zaslouží. Takže to by bylo, co se týče asi toho úvodu, jak vidíte, jak to dlouhý nebylo. A asi spustíme se už do hraní. Já se podívám, kam mám na chat, co jste napsali. Už je vás 27, co na to kouká. Jajaj. Jo. Nejlepší cena je s Kriplkárou, prej. Takže jdeme do té Mafie. Byl to teda problém, doufám, že to bude šlapat, protože jsem 3 instalace dělal. Já jsem totiž zjistil, že když jsem to nainstaloval, už jsem myslel, že to je v pohodě. CDčkovou verzi na notebooka. Nešla mi ve video animací zvuk, tak jsem to instaloval Steamovou verzi na ten notebook a stejný to bylo. Tak jsem si říkal, sakra, tak jsem to instaloval na normální počítač. A tam to fachalo, jo. Ale jsem nainstaloval 5 minut před vysíláním. Takže snad to bude všechno v cajku a užijeme si, jo, tady hru. Takže zvuk by snad měl být v pohodě. Jako neručím za to, ale snad. Já to pouštím a přepnu vám to. Když tak bych to přehodil na notebooka, já to mám furt zaplý a jako dalo by se to taky, ale já chci, abyste to měli kompletně se vším. Prostě to tady maximum. Hodím si ten váš chat jenom, to mi bude stačit. A jdem na to. Doufám, že tam ten obraz uvidíte. Ještě to tam asi nemáte. A to musím zkontrolovat, já to musím pustit takhle. Teď už byste tam ten obraz vidět měli, takže já to pouštím znovu. Jo. Jak vidíte, tak to pouštím přes Steam. Můžete si to na Steamu. Teď je to v akci, když to koupíte. A v akci je kompletně celý balík Mafie 1, 2, 3. A já mám teď všechny 3 Mafie. A ta trojka mě moc nebaví, ta jednička byla nejlepší. A tohle to, co teď vidíte, je takový animační video. Illusion Softworks. Takovou pěknou animačku měli. Byli to tvrdý týpci, no. Mě by zajímalo, jestli to tetování fakt někdo z nich má na ruce doopravdy, nebo si nechal udělat, jo. Pro to video třeba, že si to tam fakt nechal. Nebo to bylo nějakou henou jenom.
Každopádně, já už jsem si teda udělal profil Rudy. A dáme si úvod. Jinak ten Dan Vávra všichni ví, ten stojí vlastně za Kingdom Come, jo. Teď vlastně je spolumajitelem Warhorse Studios a tady na té Mafii dělal, jak jsem říkal, scénář, navrhoval to i design a i to režíroval. Budeme ho vidět tady v titulcích a v Ochosku taky samozřejmě. Petra. Co se týče toho celého obrazu, tady GTA 5 by to chtěl na celý. Já to, tu hru mám v plánu kompletně streamovat s lepšíma texturami, bude to v kvalitě skoro Mafie 2 a to bude kompletní let's play a to bude potom na celý ve vysokém rozlišení. Tady to je ještě v nízkém, tady vám to vadit nebude na tu chvíli. Tak to necháme v retro stylu, ale jak říkám, udělám na to kompletní let's play na Mafiu jedničku, jo? Takže dočkáte se potom hezký Mafie. Ještě hezčí než byla dřív. Tak snad vám to fachá, zvuk běží všechno. Tady se mě někdo ptá, co se týče pařanských triček, jak jsem dělal soutěž. Trička neprodávám. Až budu mít možná 100 000 odběratelů, tak bude o ně zájem. Zatím je dávám jenom věrným nebo do soutěže. No, takže to je jenom ojedinělý pro pár vyvolených. Chod často na streamy a dostaneš ho zadarmo. Teď se mě někdo ptá, co říkám na našeho prezidenta. Já se k tomu radši nebudu vyjadřovat, já se nechci Prahu znepřátelit, když tu bydlím. DJovi triko bledne, prosím tě, je na to finta. Přeje to žehličko, bez toho, že bys to nějak dával na to něco. Normálně na střední ten, neboj se, přeje to žehličko a budeš to mít jako nový. To bylo i v tom návodu, co jsem ti dal. Jo. Ale to už, já jsem to taky nečet. Opravdu, horkou žehličkou přijet nápis a celý to bude, jinak by to bylo ošklivý. Opravdu to tak funguje, takže žehlička pomůže, máš to jako nový. A my budeme už za chvíli ve hře. Mně se právě líbí, jak to přechází postupně z toho videa pak na to plynule, na tu animaci. Jinak jsem se nezmínil, kdo to úžasně namluvil, a to můžu až nakonec potom. Dá to intro, protože tady Vašuta za chvíli uslyšíme. Detektiv Norman, můžu si přisednout? Omlouvám se za to zdržení, ale nechtěl jsem, aby mě někdo viděl. Rozumíte mi? Co to bude, pane? Kapučino. Jak si přejete? Co mi chcete? Nemám ve zvyku vysedávat s lidmi, jako jste vy. Měl bych pro vás nabídku k obchodu, detektive. Nejsem obchodník. A i kdybych byl s lidmi jako vy, bych určitě neobchodoval. Taky běžně neobchoduju s lidmi jako vy. Ale tohle je poněkud zvláštní obchod. Výhodný jak pro vás a vaše nadřízený, tak pro mě. Hmm? Jedná se o určitý druh výměny. Výměny?
No, řekněme, že zastávám vysokou funkci v nezrovna legální organizaci. Teoreticky. Je to přesně ten druh organizace, o jejichž představitelích a činnosti byste toho chtěli vy vědět co nejvíc. A já naopak bych je nechtěl z určitých. Tady je vaše káva, pane. Díky. Mám prostě svý osobní důvody, proč s touhle organizací nechci mít nic společného. Není to ovšem jednoduchý odejít jen tak z tohohle biznisu. Chápete? Myslím, že rozumím moc dobře. Skončíš s kulkou v čele, jestli se rychle nezdekuješ, že? Je to možný, ale není to ten hlavní důvod. Máte děti, detektive. Já mám ženu a dceru a nechci, aby měli kvůli mě nějaký problémy. Já ale nejsem žádný ochránce Taliánů, co si podělali život. Na děti si měl myslet dřív, protože... Samozřejmě. Já nechci nic zadarmo. Proto vám nabízím tenhle obchod. Říká vám něco jméno Salieri. Salieri? To bych řekl, že říká. Máte s ním snad něco společného? Dá se to tak říct. Několik let jsem pro něj pracoval. Teď mě chce zabít. Když mě a mojí rodině poskytnete ochranu, můžu vám o něm říct všechno. Jména, data, částky, prostě všechno. Myslím, že to bude klidně stačit na doživotí. Nejsem ale žádný Santa Claus. Jestli s tím půjdu za šéfem, musím vědět všechno, co víš, a musím mít jistotu, že půjdeš svědčit k soudu. Spolehněte se. Pokud máte dost času, můžu vám vyprávět celý svůj příběh. Všechny akce, na kterých jsem za ty roky makal. Prosím, já mám času dost. Můžete začít. No, on právě bude vyprávět ten příběh. No, tady mi píšete, že na tu dobu je to špičkově udělaná hra. No, opravdu, je to pecka. Aleš nevěří, že to se není možný, že je to tak starý, protože to vypadá tak dobře. Oni vytvořili si Illusion Softworks pro to vlastní engine a vymačkali z tehdejšího výkonu počítačů opravdu maximum, protože ta grafika nemá obdoby. To samé se týká i Mafie 2, protože já jsem to nedávno hrál, tak mě to furt přišlo na úrovni dnešní her, jako skoro, neuvěřitelně. A tady tu Mafii 1, když vylepšíte nějakýma texturama a vysokým rozlišením, co vyšel nedávno, takový nějaký update, takový neoficiální, tak to máte skoro jako moderní hru až. A právě tu bych vám pak chtěl streamovat, aby se s to užili. No. A co se týče toho příběhu, je úžasný. Je to inspirovaný vlastně tou trilogií Kmotra, jo. A vlastně i v skutečnosti, jak to bylo, ty mafie, když vlastně z Itálie se dostali do Ameriky jako přistěhovalci, pak začali, když byl ten alkohol a tyhle ty různý věci, tak tam kšeftovali s tím a byly to rodiny, že jo. A trošku je to takový jako zromantizovaný, nebo takhle jako podle toho filmu, jo. A je to moc pěkně. Ten příběh, musím říct, že Dan to vymyslel a napsal, opravdu je to dobrý spisov. Ono je někdy hezký číst jeho příspěvky na Facebooku, na Vávry, protože on má zajímavý pohled na některé věci na svět a to právě scénáristi musí, jo. A on je opravdu genius na tohleto. Super, pustíme se do hry. Máme úvod, co mě je nová hra. Jak víte, není tady výběr žádný obtížnosti. Doufám, že nepůjde ta samá animace. Půjde, tak to budu muset přeskočit. To jsme měli a on nám to začne vyprávět. A teď už jdeme do toho. Mafia 3 by se mohla učit. Tady někdo píše. Původně jsem byl taxikář. I když to zrovna moc neneslo a dělal jsem to od nevidím do nevidím, byl jsem rád, že mám aspoň nějakou práci. Byla krize a ne každý se měl aspoň tak jako já. K prvnímu kšeftu pro Salieriho lidi jsem přišel jak slepý k houslím právě kvůli taxíku. Jednoho dne, měl jsem už po šichtě, jsem se jenom tak poflakoval.
najednou jsem uslyšel pekelnou rán. Do hajzlu, Same! Já to koupil! Do hajzlu, kurva! Nezvíj a dělej! Je tady auto, to zvládne! Bylo mi jasný, že ty chlapci budou potřebovat rychle pryč. A když jsem viděl bouchačky, tak jsem si řekl, že bude lepší spolupracovat, než skončit s dírou. Dělejte! Honem! Kam to bude? Pryč! A doufám, že jsi zatraceně rychlej. Rychlejší než tady sám. Bylo mi jedno kam, hlavně pryč od chlápků, co byli v patách mým novým zákazníkům. Teď mě dobře poslou. Tak. Musíme se třást ty hajzly za náma, jestli to nedokážeš, tak je s náma a s tebou. Šlapni na to, kam. Jsem se zamotal. Zemí u vás! Můžeš trochu přidát. Musím jim ujet. Jede moc rychle to. Prdele, je s náma konec. Zkuštám ty točit volantem, ty. Já nechci umřít. Zdechněte. Zdechněte. Prchadí, chcípněte. Přidej. Šlapni na to, nebo je s náma amen. Kurva, skrčte se. Přidej, jestli se z toho chceš dostat ze zdravou kůží. Dobrá, furt se s ženou za náma. Přidej, nebo ještě... Se tam nemám ten omezovač rychlosti, ale to auto se blbě ovládá. Přidát. Na tom notebooku se mi to teda ovládalo vodoslí. Idiote, jeď! Idiote, jeď! Zemí u vás! Vám, že se třesu teď. Šlapni na to, nebo je s náma! To, že to jede tak posrán. Snažím se, ale bohužel nebo s takovou jízdou moc už je. Je, dostane to. Hele, už se převrát. To je dobře, že se převrátí. Teď už to snad jim ujedu. Zdechněte! Pochutnejte tohle! Ty jo. Zkus taky točit volantem, ty! Doufám, že tady nebudou mít nějaký závody, protože to auto tady na tom se blbě ovládá. Skvěle, máme je z krku. Ale, dobrá práce, kamaráde. Ještě, že spadli. Já ti budu ukazovat, kterým směrem to je. Takže pojedeme do Salieri. Fuj. Jsem měl hrůzu před očima, takže mapu jsem si dal, je to pěkně daleko. Možná, že s některými autama se jezdí líp, ale s tímhle tím něco. Tady bude slepá, tyhle. Projedu to. Bych se rád dostal na tu hlavní tam. Možná jo, takhle si to zkrátím. Ono to možná i je tím, že to streamuju ze stejného počítače, se kterého to hraju. Původně jsem chtěl z toho notebooku. Tam z toho vládal rákolí, možná i proto mi to GTAčko nešlo, protože to se taky streamoval. Tam štvalo, že tam nešli ten zvuk v těch animacích. No. Jako hůz se to ovládalo, daleko. Má takový to. A uvidíme, jak to bude potom ve hře. Bude nějaká přestřelka. Já musím na ten most, pitome. Takže já to tady budu muset otočit potom. V ulici. Tam je nájezd na most. Blinker tu asi není. Jinak do toho baru, do toho Salieri, když vás chytají policajti, jedeme tak když... Dlouho, no jedeme dlouho, ale už tam budeme. A to dobrý keci mají u toho, to se mi... Tak když vás honil policajti a nešli jste hlavním vchodem a dostali jste se tam přes dvorek, tak jste se jako jich zbavili.
bylo jako dobrý, no. Byla jednak taková varianta. Na to vyčlápu. Je to posraně trošku. Teď se to rozjelo, tyhle, to je z kopce. Ježišma, to je ovládání. Já to vezmu až tamto. A jinak ta doprava je superová, jako. Žije to tady, přece jenom. Ježišmarja. Tohle to se bude dávat dolů potom. A právě potřebuji, aby to... Za chvíli. To je hezký. Ještě počkat. Kudy to jedeš? No, se tam dostanu taky. Musíš přes zkratku pod mostem. No, už jsem na druhé straně a teď už tam zajedu. Aspoň se kocháme tady zdejším městem. Máme to s okružní jízdou. To se... Fakt se blbě zatáčí to, jako blbě reagujeme na tomhle tomu. Tak tady bych ani nemohl s tím mít tím závod. Tohle tam nebude nějaká mesi závod. A už tam budeme. Jak říkám, na noťasu to reagovalo okamžitě. Tady je takový nějaký. Dobrý. A jsme doma. Počkej tady, kamaráde. No to poznávací výlet, jak to jim pro tvoji odměnu. Díky za pomoc. Měj se. Teď bude scéna, která byla v top 20, jsem tam dal kousek z toho videa, jak on se vracel, něco vytahoval a jim bouchalo srdce a měl strach, že ho zastřelí. Tak to teď uvidíme znovu, kdo koukal na 20 nejlepších československých her. Tam právě zrovna za chvíli bude ten úsek té scény. A musím říct, že i ta mimika a takhle ty v obliče, jako na tu dobu. Tady TF Games mě poznal díky Beat Saber, tam jsem se totálně znemožnil. A je to nejsledovanější video teď. Hodně Američanů na to kouká. A od té doby mě sleduješ, jo? Tak díky. A to je ono, to je ta scéna. Zastřelil, ale už má strach. Už startuje. Pan Salieri ti děkuje, stejně tak jako já a Pauli. Tady ti posílá nějakou kompenzaci za škody, které ti vznikly na autě a za tvoje služby. Takže... Jo, jo, určitě, díky. Že pana Salieriho pozdravuju.
Pan Salieri ti taky vzkazuje, že je ti moc zavázaný. Kdybys někdy něco potřeboval, můžeš kdykoliv přijít. Protože pan Salieri nezapomíná na přátele, který mu pomohli. Kdybys měl zájem, možná bysme pro tebe měli i práci. Za slušný peníze. Dobrý chlapi, jako ty bereme vždycky. Jasně, budu o tom přemýšlet. Fakt. Ale asi už budu muset jet. Dát dokupy káru a... Tak. V pořádku, chápu. Nech si to projít hlavou. A je ti jasný, že tahle příhoda je jen mezi náma. Měj se. A on se myslel, že už se nám zabijou za to, co viděl, a neco? No? Když jsem rozbalil pytlík s prachama, málem mě vomili. Bylo tam zatraceně víc než jen na opravu. Stejně jsem ale ani na chvilku neuvažoval o té nabídce. Nechtěl jsem se zaplíst s nějakýma grázlama, ať mají prachu, kolik chtějí. Lepší být chudý a živej, než bohatý a mrtvej, že jo? Nechal jsem opravit káru a snažil se na všechno zapomenout, jak to nejrychleji půjde. Ale jak vždycky říkala moje máma, cesty páně jsou nevyzpytatelné. Jinak ta hra má celkem 20 misí a každá mise má asi 5 podúkolů, takže celkem je tam takových 100 nějakých, přes 100 úkolů, takže je jich hodně. A budu zase jezdit s tím letím, takže podíváme se daleko. Jo, teď se bude furt jezdit. Už je to o něco lepší. No. A to je asi tím, že já to zatěžuju moc, a ty to není náročná hra. Se mi líbí ty vozítka, takový starodávný, co tady byl. Tyhle překročení rychlosti. To byl pokuta. Radši jet pomalu. Asi budu, abych zastavil, tak radši zastavím. Nemá cenu jim ujíždět. No, co je? Teď jsem zastavil. To mám vystoupit? Čím se vystupuje? Já se podívám na ovládání. Já jsem to nehrál, nebo čas vůbec. Chůze, běh, akční tlačítko, pravý tlačítko, asi možná myš. No, přepnout, běh, hrozný. Zkusíme U, anebo myš. E, zemní. Porušil jsem zákon, opakoval. Tak nebudu porušet zákon. Dobrý den, hoďte mě ke kostelu do downtownu, prosím. Jestli někdo ví, jak vystoupit. Já jsem zvyklý na E, ale to v té době ještě neexistovalo. To je hrozný, že to má nepřipravený, ale zdržela mě ty instalace. Každopádně já jdu zase na blbou stranu. Já už radši pojedu pomalu. No moc ne, no. Moc neumím. Radši pomalu. Tady tu rychlost vidím, tak nesmím překročit 40. Pravý tlačítko myši, to jsem zkoušel. No ještě to. Radši nebudu překračovat 40 mil. Vy mě nechytli. Já jsem vidíte, že policajti to tady dobře hlídají. Čo?
Jo, tam je nastavení hráče a auto, mi někdo píše. A v nastavení auta je potom, jak vylíz, jasně. Teď se pak podívám, když to budu potřebovat. Teď jsem koukal na nastavení ovládání hráče akorát. A už tady budu. Možná mi stačí jenom k tomu přijet a už bude animačka. OK, zastavte mi tady u schodu. Děkuji, tady jsou peníze. No, hra uložená, ukládá se to takhle postupně. Jste volný? Potřeboval bych hodit k nemocnici do Newarku. Žádný problém. Takže, jak vidíte, jak dělá normálního taxikáře, v obyčejně taxikáře nic. A dá se na tu stranu mafia. To zase, to budu muset nahoru, a může to vzít. Jezdím jako posraný, ale to se jako moc ovládat nedá tady. Karules je nějaký odborník. Jedním stisknutím vypnu motor na pravý tlačítko myši a druhým vystoupím. Au, jak to řídíte? Nebojte se, já řídu. Tam budu za chvíli. Mapa je to teda hodně velká, musím říct, že poměrně dost velký město. Mně to zatím nepřijde, jak tam psal, že je jako kulisa. Mně to docela přijde, že je živý, jako, že je takový... Asi když je tam člověk díl, tak už tam potom vidí nějaký ty... Jako, že to je jasný, ale... Přijde mi to dobrý na tu dobu. Tady to je. Zastavte mi před chodem. Tady chceš až úplně. Jak to jedete? Promiň. A. Díky, tady máte peníze. To mám štěstí, že jste přijel. Potřebovala bych hodit na Central Island divadlu. Vemte to přes Giuliano Bridge, ať jsme tam rychle. Jak si přijet? Paní nějakou dámu. Přišel Wolverkane, zdraví mě. Konečně je zde, našel... Tommy našel cestu a dovezl ho na tenhle stream. Tak to je super. Teď pojedu zase ty, úplně na druhý konec zase města. Ještě jsem nikoho nepřijel, nerad bych někoho tady přijížděl. Tady budu zase zabácnout policajt. To pojede samo z toho kopce. Zase dobrý, že to jako odpovídá třeba tomu terénu, tak nějak. Možná i to každý auto jezdí trošku jinak. Předpokládám, že to brali třeba. Já mám jet na druhou stranu, přesto. A to otočím. Jdu blbě.
to hezký, jak tady jezdí ta doprava. Se mi nechce věřit, že to je takhle stará. Ten most teda naskočil velice rychle, z ničeho nic. To tam mám nejvyšší detaily, jo. Ty vole, já jsem měl přejet na druhou stranu přece. A tam musím na nájezd na ten most. Vždyť vy vůbec neumíte řídit! No to neumím. A to otočím. Co opravím. Dostanu se tam i tudy, ne? Možná jo. Probnu to. Vypadá, že jo. Nedostanu. Ještě kousek. Jo. Už jsem konečně správně. Ty vole, zase velká rychlost. Já jsem to nesledoval. To musím zastavit, já zaplatím tu pokutu, vystoupím. Tak, je to tak, pravý tlačítko myši. Takže si nic nevydělám, jako taxika. Musím pomalej. Doufám, že už se to nebude opakovat. Jinak... ten... Mikuláš Tuček psal, že teda kamera je úplně úžasná. Tam zase nastoupím asi pravým, ne? Jo, na jedničku. Zase v některých těch by ta kamera mohla být z lepšího úhlu, jo, ale asi celkově braný jako animační, třeba když je příběh a takhle, tak to je filmový, to je unikátní. Možná, že ta kamera jde nějak myší ještě otáčet, to pak zkusím. Ale někde třeba nevidí se do obliče. Ty vole, zase! Já si tam dám ten omezovač asi. Nebo já nevím. A zase vystoupím, no, prdele. Už půjdu do vězení, ne? Ještě ne. Druhý. No teď už se budu hlídat. To je prča s těma pokutama, no já nevím to. Ježišmajo. To jelo samo, já jsem ani nedával plyn. Já mám ale na F5, F5 je omezovač a já abych, co tam mám nastavený, abych vám tam nekazil stream, protože já pod F-kama mám nějaký efekty na stream. Zastavte. Tak se bojím teď to mačka. To nestihnu. No to už ne a konec. Opakovat. To máte tam tu hodiny. Díky. Tady máte peníze. No. A jak to nestihnete, tak teď už se budu snažit. Doufám, že nebudu celou dobu jenom jezdit. Bychom si zastříjeli. Mám štěstí, že jste přijel. Potřebovala bych hodit na Central Island divadlu. Vemte to přes Juliana Bridge, ať jsme tam rychle. Juliana Bridge, jo. Zkusím to najít. Petrovi vadila kamera akorát při couvání, píše. Juliana Bridge, jo. No já to zkusím, jo. Teď si budu dál větší majzlat, jo. No, musím dolů. Já zkusím tu F5 a... Nevím, jestli si to tady nepřekazím. 40 a vám to funguje, doufám. To zjistím za chvíli. No. Ale teď už bych pokutu dostat neměl. Vypadá, že vám stream funguje, že tam nemáte nic. Tak, já si tady
Ještě jedu dobře. No. No, vezmu to takhle, abych se dostal dobře na nájezd na ten most. To je omezený časem. Ještě můžu. Ty tramvaje. Tam ještě ne, asi takhle ještě kousek, když tady to odbočí. Ten omezovač je dobrý, to bych se jinak nedoplatil. Tak, teď už jedu dobře. A můžu, teď už nemusím mít strach. Funguje vám to, jak je to dobré. Já nerad mačkám ty F-ka, když tam mám něco nastavený, jo ne. Ty vole, já koukám na váš čet. Vůbec neumíte řídit. Ale tak pohodě, co se stalo. No už tady budeme. Si tady chce někde zastavit. Zastavte mi tady uchodník. Ještě kousek, uchodník. Jsem tady. Ženská, to chceš na metr přesně. Ta kamera mě nejde, ona se přehazuje sama. No hele, já budu muset asi... Vole, jít tam sem. Tak zajedu na ten chodník. Asi nemám takhle jezdit na chodník. Chodníku chcem. Tak já zkusím vystoupit z toho auta. Blbost. Ženská, když už tam jsem. Jsem na tom křížku. Na roh ulice? Zkusíme roh ulice tady. Na tenhle ten čas. Zastavte. Teď už to stejně nestihnu. A jde do prdele. To mám zase opakovat. Díky. Tam je GPSka. Možná podle ty GPSky se řídí, jestli to tam je. Ale tam to nebylo vidět. Tyhle to budu muset jít zase. To mám štěstí, že jste přijel. Potřebovala bych hodit na Central Island k divadlu. Parádní fazba, tak umí, no nevím. Jak teda. Dobrý. Omezovač, F5. Au, vždyť vy vůbec neumíte řídit.
Jo, na to musím přijít, jsem tam limitovaný časem. To vezmu tudy, no. Au! Vždyť vy vůbec neumíte řídit! Sorry, ale i mistr Tesař se někdy upadl. Au! Jeďte opatrně! Aby nevystoupila, zase když budu furt bourat, tak třeba vystoupí. Že řekne, že se mnou jezdit nebude. Já to musím vzít na ten most. Ty vole. Zkusíme tu druhou stranu chodníku teď. Dneska už to dělají tak, že vám tam dají přímo vidět bod. Tady je to ještě jako reálně, jako docela. A vy jenom na ten, na tu šipku, co tam bude blikat, přijedete a hotovo. A vidíte to hned, kam máte přijet. Tady jste se museli řídit mapou a... Není. Na rok zaparkuj u toho týpka. Jo, tak jo, zaparkuj na ten rok. Ale čas mám dobrý teď. Takže po, žádná pokuta nebude. Mám omezovač. No jen tak. Vždyť vy vůbec neumíte řídit! Asi jo, ten týpek tam mává rukou. Zastavte mi tady uchodník! To bude ono. Jo. Tady jsou peníze. Naschledanou. Nebyla moc spokojená se mnou teda. Dobrý den, nehodil byste mě do Hobokenu k Pompejvaru? Samozřejmě, nastupte se. To mě ten pohled nejde. Je to takhle vždycky udělaný, že to je z určitýho úhlu. Budu muset zase otočit a zase na most a zase zpátky. Chtělo by to ještě dojít aspoň tam, jak se stane mafiánem. Jsme jenom nejezdili. Máš řidičák? V reálu mám. A nevypadám na to, co? No já tady nedodržuju tady pravidla. Důležité je, že dodržuju aspoň rychlost. Omezovače. Stejně jsem limitovaný časem, budíček. Všechno musím stíhat. Tady přes to se nedostanu. To musím objet. Pečka.
místě. A jsme tady. Zastavte mě u vchodu, prosím. Takže je to správný vchod. Pane, že jo? Tady máte. Drobné si nechte. Potřeboval bych hodit do Malé Itálie na parkoviště k obchodnímu domu. Vemete mě? Jasně, nastupte si. Vemte to přes Giuliano Bridge a pak tunelem. To je nejkratší cesta. Nechtěl bych dělat taxikáře. Musím se otočit. Je to tam jako ukázaný modře, jak třeba. Projdu, ale dobře. Au, málem jsem si vyrazil zuby. Co? Sorry, tohle se neprojev. Když je to označí, myslíte si, že to půjde? Když je tam to, možná s kratkou. Probneme to. Jestli to jde takhle mimo silnice. Ukazuje se, že i jo. Tady už to nejde, ale modrá sem vede furt. No protože ta modrá, to jsou ty koleje totiž. To je jak jezdí ta tramvaj. To není žádná zkratka. Já musím hezky po silnici. Akorát, že tamhle to nikam nevede, to musím otočit. Málem jste nás zabil. Promiňte. Měl byste se víc držet na silnici. Ještě dělám chytrý, jo. No, já to teda budu muset otočit a vzít normální silnici. Alespoň jsme se podívali do nějaký zapadlý uličky, jaký tu byly. To vezmu tady úplně na tu největší. Pojedeme pod mostem. Ještě čas je v pohodě. Prý poslední pasažer, pak už bude se spravovat fasáda. Au, co to děláte? Doufám, že to přežije ten poslední pasažer. Ta 96, to by mělo být moje zdraví, ne? Nemám úplně 100%. Možná i ty nárazy mu ubírám. Říkám, narazím třeba. Tak je vlevo úplně dole. Ukazatel. Jo, já zase musím na ten pitomý most. Já tady vždycky... No, tak... Otočím to tam, no. Musím na ten nájezd. Au, jsem si vyrazil zuby. Je dobrý, že to jde prorazit tady. Čas už ale se krapí. Už nemáme moc času.
Ale už jsme tam. Už je pár metrů. A proč zrovna na most? Když si myslíte, že vám zaplatím za okružní jízdu, tak jste... Okružní, jo, on se takhle diktuje, jo. Takže teď zase někam jinam. Už jsem si říkal, že to je podezřelé, že to bylo jednoduché. Ty vole, teď zase na tu druhou stranu. To už snad bude konečná, protože času už moc nemám. Chci ještě něco se vymyslí? Snad ne. Jo, je další. To nevím, jestli s tím. Angličan mi tady někdo píše, já jezdím na blbý straně. Času za chvíli. Jsme tady. Jsme tu. Chuj. Matky. Ještě furt běží čas, ale. Co se zastaví? Co to ještě nestihnu skrz to? Jak to tady je? Tyhle slečno, jděte na stranu. To tady zkusím otočit. Tohle my už máme blbý čas. Tady zkusím zastavit. Už tam jsem? Nechce na druhou stranu zase? Jako minule? U toho chlapa. Možná jo. Zpátečko. Zastavte! Dál s vámi nejedu. To prdele. Tak na tamtý straně to asi taky nebylo. Drobné si nechte. Už se chýlím. Do konce. Překvapil.
A já to vezmu jako když... Do toho průvodu. Měl byste se víc držet na silnici. Dobře, dobře. Víc se trefit do toho. Čas mám ještě dobré. To tady je vidět. Musíme nějaký... Málem jste nás zabil! Jsem tady otočil. Musíme ten a ten. Tady máte peníze, zbytek si nechte. Dobrý. Tak. A teď si udělám malou pouzičku. A musel tady jedno a tam přijedu a hotovo. Dal jsem si kafe a pak jsem na chvíli relaxoval v autě a čekal, jestli se neobjeví nějaký zákazník. Bylo to nedaleko od Salieriho baru. Tak tě máme, Parchante. Pan Morel je pěkně nasraný. Poctivej občan by neměl pomáhat kriminálníkům, který nemá pan Morel rád. Parchanti si pamatovali číslo mého taxíku a dali si tu práci mě najít. Ajajaj. Tady Robert ti teď trochu spraví fasádu. Končí to. Tak a kariéra prej taxikáře mi zrovna skončila. Bylo jasně, že musím okamžitě zdrhat. Obrovský prase jsem prostě neměl šanci. Řekl jsem si, že dneska je možná ta pravá chvíle, kdyby mě mohl pan Salieri projevit svůj vděk. Salieriho bar byl kousek ode mě a jeho vidina byla rozhodně příjemnější než baseballová pláka na zádech. Tady není mapa, ale... Takže kde je ten Salieriho bar? Může se vzít auto? Nějaký? Jako v GTAčku? Nejde. Musím zdrhnout. Kde? Jo, hele, oni mi ukazují šipku, zelenou, to je dobré. Takže já nemám žádnou mo. Jo, prdele, přežil jsem to, jo. Rychle, oni mi ho dostali. Nemají. Dal jsem si kafe. Přeskočme. Se s ním nepárej. Bylo mi jasný, že musím okamžitě zdrhat. Na to obrovský prase jsem prostě neměl šanci. Řekl jsem si, že dneska je možná ta pravá chvíle, kdyby mě mohl pan Salieri projevit svůj vděk. Salieriho bar byl kousek ode mě a jeho vidina byla rozhodně příjemnější než baseballová pálka na zádech. Policie! Policie! Co, mě zastřelí? Musím kličkovat. Kam? Na kterou stranu? Salieri. A jdu blbě asi. Nešpatně, musím do Salieriho baru. Jo, prdele, na druhou stranu. Dal jsem si... Konči to, už se s ním nepárej! Bylo mi jasný, že musím okamžitě zdrhat. Musím prokličkovat. Na to obrovský prase jsem prostě neměl šanci. Řekl jsem si, že dneska je možná ta pravá chvíle, kdyby mě mohl pan Salieri projevit svůj vděk. Salieriho bar byl kousek ode mě a jeho vidina byla rozhodně příjemnější než baseballová pálka na zádech. Běhá takhle. No, teď to vezmu na druhou stranu. A není ta zelená špka. Už mě střelil. Už jsme to sami. Hele, tady je zelená, už jsem ji tam viděl za rohem. To bude jen tak tak? Říkal jsem jí vetří v průjezdu. Že jdu dobře. Jo, to bude jen tak tak. Ale oni jdou po mně furt. A, teď se mě blokuje tam něco. Konečně všechny věci, co budeme potřebovat. Jen tak tak, to je úplně vlma. Mafous. Teďka jsem, už tam vidím ten bar Salieriho. To bude jen tak tak, já si to přežiju.
Dobrý. Málem mě dostane. Už tam i kulka byla na stěně. Běž a doraž ho. Salieriho chlapci mě tenkrát zachránili život. Rozhodně jsem nebyl v dobrý situaci. Prachama na opravu taxíku jsem splatil tak akorát dluhy a ani můj šéf by nechtěl zaměstnávat někoho, koho nemá mafie v oblibě. Není to prostě dobrá vizitka. Když jsem viděl ty drahý kvádra Salieriho kluků, napadlo mě, že dělat pro něj nemusí být zase až tak marný. Rozhodně jsem neměl co ztratit. Morello mě chtěl zabít a dročkaření nebyla tak úplně nejlepší práce, takže vyhlídka na Salieriho prachy nebyla z nejhorších. A navíc, jak jsem si tenkrát říkal, lepší umřít mladý a bohatý. Do kyseliny se zbavil všem. Tak to vypadá, že Morello mě chce opravdu pořádně nasrat. Jenže já jsem klidný člověk. Jak se jmenuješ, chlapče? Thomas Angel. A rozhodl jsem se, že to s tebou zkusím, Tome. Mám rád nové tváře. Jsme tady taková velká rodina. Paulího sama už znáš? Tady Frank je jako moje pravá ruka a stará se o právní stránku naší věci. No a tamhle za barem to je Luigi. Tenhle podnik sice není žádný. Jak se ptá, do kolika stream, no asi dlouho. Tohle hra si to zasluží. Pauli tě později představí ještě menší. Rozhodně nebudu za půl hodiny končit. Je nás skutečně hodně, ale tohle ti zatím bude stačit. Teď mě ale poslouchej. Máme tady takových pár zásad. Nepleť se do cesty Poldum. Jsou na naší výplatní pásce, takže tě otravovat nebudou. Ale když jednoho dostaneš, půjdou po tobě všichni. Prachy, neprachy. Kdyby tě náhodou sebrali, drž jazyk za zuby a já tady s konciliérím se o tebe postaráme. Dovedu být vděčnej k lidem, co mi pomohli. A těch, co mě zradili, už moc není. Kapiš to? Ano, pane Salieri. To jsem rád. Dneska to můžeš vrátit těm parchantům, co ti rozmlátili taxík. Aspoň uvidíme, co v tobě je. Morello má bar, kam chodí všechny ty jeho gorily. Všichni mají auta za plotem vedle baru. Když budeš šikovnej, už je tam zítra ráno mít nebudou. Takže si teď zajděte k Vincenzovi pro věci a k Ralfovi pro auto. Myslíte, že vás nesklame? Já bych mu tolik nevěřil. Poprvé odmítl a teď přijal jenom proto, že mu nic jiného nezbývalo. Uvidíme, Franko, uvidíme. Spíš by mě zajímalo, o co jde Morellovi. Chce mi opravdu vyhlásit válku? Vincenzo je Donův expert na zbraně. Táhnou to spolu už od mládí. Je jedno, co bude štít, jestli špuntovku nebo kanon. Vincent to sežene. Vždycky před akcí si za ním zajdi. Buongiorno, Vincenzo. Čau, Pauli. Tohle je Tom. Právě u nás začíná. Já zdravím tě, Tome. Co potřebujete? Jedeme na nějakou akci a potřebovali bychom něco, čím by se dalo nejlíp zničit pár bouráků. Na to by měla stačit tahle klasická sportovní pomůcka. A kdyby ne, mám tu ještě pár koktejlů. Molotov koktejl, jmenuje se to tak. S těma ale fakt opatrně. Jasně, Vincenzo, díky moc. Tu pálku doneste zpátky, ta je synovce. Jasně.
Ralf, který ho teď poznáš, je úplný magor, ale s autama to opravdu umí. I když mi není jasný, jak takovej magor může vůbec něco umět. Ale prostě tak to je. To je návštěva. Ahoj, Pauli. Zdravím, Ralfe. Koukám, že pořád ještě kulháš. Ralfe, to je Tom. No jo. Když mu Tome přivezeš kradený auto, udělá z něj tvůj majetek. A nikdo nic nepozná. Ralfe, Tom se mnou jede na akci. Prej pro nás máš nachystaný auto. Jo, tady stojí. Není to žádný zázrak, ale mělo by to stačit. Je úplně jednoduchý ukrást, má opravdu mizerný zámky, podívejte. Díky, Ralfe, a my jdeme na věc. Tady Petr píše, že se nemůže pomoct, ale Pauli mu připomíná Klementa Gottwalda. No, možná trošku mu podobný je, ale nemoc. Takže kamže to mám jít až? Musím přes ten most. To otočím. Ojej, to byl velký smyk. Pozor! Já nemám ten zpomalovač vlastně. Proto. Už jedeme na druhou stranu. Nesmím zapomínat ten zpomalovač, tady budou samý pokuty. Dino píše, že se kouká, že se paří legenda. No, dneska je to velký, legendární. Jdeme rozbit nějaký auta nebo co? Jdeme baseballku. Koktejly. Zapálíme je. A teď nejsem limitovaný časem, takže je to v pohodě, nemusím se stresovat. Někdy to máte omezení. Potom jakýkoliv policajt, který takhle jako zdržuje, tak to blbý. Ale tak když jedu podle těch předpisů, neženu to rychle, tak je to v pohodě.
GTA 5 tady píše, že říkal, že mi policajti dají pokoj. No, oni ty mafiáni spolupracovali s policajtama, takže když potřebovali mít klid, tak nebylo problém to domluvit. Najdi si nějakou jinou cestu. Tady zastavím. Hodně štěstí, kamaráde. Jas, díky. Bych měl asi z druhé strany, nebo přelíst to tady. Tady to asi nepůjde nic. Zkusme takhle. No, jsem dostal. Tamhle je hlídač, jo. Tohle. Dá se přelíst? Nená. Já tam vlezu z druhé strany. Přesto? Tak se ukáže, co umíš bez pouchačky. Co tady děláš? Koukej, odsaď vyzel. Chlapi, pojďte se podívat, jak to hajzla sejdu. Jo, tak zkouším, jestli se dá. Nedá. To nejde, baseballka ho nezabije. Tak jsme tady. Nechoď tam předem. Najdi si nějakou jinou cestu. Toho hlídače se jimi potichu, ať nevzbudíš pozornost. Potichu? Nějaký rozmach pálkou, půlnostroj. Sílejče! Na ten nejlepší. Výbojte, mohu být něco pěknýho, zkus toho mrknout. Hodně štěstí, kamaráde. Jas, díky. Když ho praštím zezadu, omdlí, že bych ho třeba omráčil. Co tady děláš? Koukej, no se zezadu. No nejde. Co tam vlítne? Vlít z auta. Takhle to rozbít nemůžu. Mě zabijou. Nemám žádnou bukračku. Toho hlídače musím počítku. Tohle už nemá co. Co podíváme? No to tady pěkný ten bar. Já bych chtěl nějakou zbraň. To mě zabijel zase. Vlez tam zadem a přitáhni ho pálkou ze zadu. Tak jsme tady. Nechoď tam předem. Najdi si nějakou jinou cestu. Toho hlídače sejmi potichu, ať nevzbudíš pozornost. Bouráky rozmať pálkou a ohňostroj si necháš nakonec na ten nejlepší. V té boudě by mohlo být něco pěknýho. Zkus toho mrknout. Hodně štěstí, kamaráde. To bych potřeboval přelíst. Musíme... to jde otevřít. Toto. Dobrý. Který já mám zničit? Asi všechny. Poškození to ukazuje. Musím kompletně, to bude celý zničený. To je dostatečné. Tam je prybedna. Na dvorku, kterou položím před dveře a získám víc času. Kudy vyšlo to? Přes tyhle? Tudy vyšly, ne?
A doufám. Pak jsou tam ještě nějaký. A nebo přes tyhle, oni vyšli z té restaurace. Zkusíme to dát sem. Použít, položit bedny. No, myslím si, že snad tahle. To už je dostatečně, tak ještě to. Garáži je auto. Ty. Garáži. Já jdu pryč, tady nemůžu. Se vezmu svoje, ne? No, jeď. To startuje pomalu. Takže to přežijeme. 31 už má jenom procent. Dobrý. Teď ji musím ujet rychle. Ještě se nehoní za mnou. Se podívám na mapu. Pojedu podle ty šipky. Tyvo, já neměl omezovač rychlosti, no tak. Já zastávám. Ježi, teď jsem někoho přejel. A to bude velká pokuta za přijetí člověka. Nevím, nechci ujíždět. Zaplatíme. Pane řidiči, spáchal jste přestupek. Budu vás musel já pokutovat. Baseballku mám ale vrátit. Promiňte, pane. Dobře, pane, tady jsou peníze. Doufám, že už se to nebude opakovat. Vezmeme zpátky. Dobrý. Doufám, že se nebudu policajti zeptat, že mám baseball. Tak, jsem si schoval. Neschovat. Čím to je schovat zbraň? Tady jsem to měl háčko. Pozdě, do prdele. Há je schovat zbraň. Já jsem se nevystral na tu bimbu. Hele, já tam musím jít znovu. Celý to musím dělat. Já si to auto přistavím tam teda. Rovnou si ho otočím, abych rovnou mohl vyjet pryč. To je hezky. Vstupujem. To rychle rozbít. Thank you.
Vrať se do Salieriho baru, takže už se mám vrátit zpátky. A jdeme. A dám si ten omezovač radši. Do mě zase nestavili policie. Mohl jsem házet ty molotovy, viď? A nesart se s tím. Ale baseballkou to bylo taky rychlý. No, dobrý. Po mně nejdou, ani nevylezli tentokrát. Policajti ty už něco na taky nechytnou, teď už jedu v pohodě. Ještě jsem to zvládnul. Tak bych se možná omezovač vypnul. Teď se ho zapnul. Ono to stejně je stejný. Když jedu do kopce, tak jedu do kopce. Tam mám asi přijít. Mám se vystoupit. Asi jo. Tak, a je to. Tak jsme tady, pane. Výborně, posaďte se. Šlo všechno hladce? Jasně, pane, to je machr. Nestačili říct ani B a byli bez bouráků. A než se z toho vzpamatovali, byli jsme v tahu. Morello teď asi nemá moc radost. Opravdu? To mě těší. V tom případě tě vítám v rodině, Tome. Je mi ctí, pane. Prošel jsi křestem a my všichni máme nového přítele. Rád si ho vezmu do party, pane. Je vidět, že fakt nemá strach a pálí mu to. Je to tvrdý chlap.
Výborně. Jsem rád, že jsem se v tobě neskloval, Tome. Teď si na tebe připijeme. Děkuju. Tak je spíše, že Mafie byla jeho první hra, kterou hrál. Wolverine, že to byla taká dobrá hekra. Mít vepředu konský spřežení, myslel by si, že to je jako čár. No, jako, bylo to hodně takový starodávný. A my máme nový auto, ale teď to už možná bude trošku lepší. Nějaký Ford zelený. Bude to v garáži. Dneska je potřeba zajet na pár míst, vybrat poplatky za ochranu ve dvou restauracích a motelu za městem. Byl z motelu se minule s platbou opozdil, protože měl nějaký problémy. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Možná jsi slyšel něco o tom, jak zločinci odírají obchodníky pod různými hrozbami. To rozhodně není náš případ. Lidi, kteří nám platí za svoje peníze, dostávají služby, které jim policie rozhodně nemůže poskytnout. Minulý měsíc třeba tady Sam a Pauli vyřešili vcelku závažný případ násilí v jedné rozkošné restauraci. A myslím, že ke spokojenosti majitele se tam už nikdy nic nebezpečného nestane. Ty budeš ale stejně jenom řídit. Vybírat bude Pauli a Sam. Je to jen běžná rutina. Řekni Ralfovi, ať ti dá nějaké auto a můžete jít. Ano, pane. No a my se spolu napijeme. Co říkáš, Franku? Takže konečně budu mít boukačku nějakou. Už to nebude žádná dětská baseballka. Radši už běž, práce nepočká. Není ta pravá chvíle na keci. Nazdar, Ralfe. Jedeme s klukama na akci a potřeboval bych nějaký fár. Ahoj, Tome. Měl bych tady tohle s fárom. Má nějaký 40 koní a jede skoro stovkou. Není to že žádnej zázrak, ale na dobrý pojíždění to stačí. Tak tohle vypadá líp než kočár, ne? Snadno. Stačí si vzít tady tu věcičku a tadyhle strčit, chvilku tam s tím štourat a jak to cvakne, máš vyhráno. Je to úplně jednoduchý. Dík, Ralfe, to se bude hodit. To se nezapojil lampičku, proto mi to blbě to. Takže to možná bude lepší. Tady se mě někdo ptá, jestli mám to, ten počítač jako kulisu, no to je jako kulisa, ale měl jsem takovou 486. Já to asi, no to si jako to mám. To je taky lepší. No, dobrý, už to je dobrý. Musím podržet. Co ta bouchačka? Na tím se nasednu do auta. Nebudu tě teď moc zdržovat to. Není ta pravá chvíle na keci. Tady mapu nemám. Co mi tady chodí? Tome! Ne, to nechám. Když do něj nasednu, ještě nemůžu dělat misi. Ještě se jdu podívat dovnitř nebo někam. Tady mi možná probneme to. Nejde to otevřít. Tak
tady opravuju autáky. A jdu ještě do toho baru zpátky. Auto už mám připravený. Až se vrátíš, promluvíme si. Probereme to až později, Tome. Promiň, Tome, ale mám moc práce. Pokecáme až večer v baru, kámo. Dobře. Musíš ještě pro bouchačku, já vím, a u koho ale. Radši už běž, práce nepočká. Já měl pocit, že tady se ještě dalo něco otevřít. Nedá. Nějaký kancel tu měli. Teď mě necho samotě, potřebuji si něco promyslet. Promiň, Tome. Teď nemám čas. To jsou hosti jenom. Tohle bych potřeboval. Mezerný nic. Po schodech nahoru. To vede ještě nahoru, ty jo. Tady. Počkej, kancelář vedle. Tady žádný schody nejsou. To musím vyjít ven. On to neotevře. Tady by mohly být schody. Je divný, to musím vevnitř, tam přece byly schody. Já to dělám stejně jako když lezu do auta. Za branou do dvora jsou schody. Takhle jo. Mě v životě napadlo. Fakt že jo. Ahoj Vincenzo. Potřeboval bych... Užíme, kde sídlí Vincenzo. Zdravím tě, Tome. Stačilo by ti tohle? Jasně, dneska ji stejně nepoužiju. Tak ještě pokecám. Teď nemám čas, musím už ještě něco udělat, čas. Tome. Já si zase skovám tím háčkem pro jistotu. Měl bys ušít, aby se Don nezlobil. Hele, máš práci a já ti od ní přece nebudu zdržovat. Tak a teď už snad nastoupí ostatní a můžeme jet. Aby. Točím.
91, už jsem ubral zdraví. Já nemám ten zpomalovač. Nová pokuta zase. To je blbý, že nejde nastavit, aby to byl vždycky zpomalovač. Musím vždycky na to myslet a zapnout si ho až potom. Bude zase nějaká přestřelka teď. Mám bouchačku, ale už konečně. Teď vyběhne a budu po něm střílet. Já se musím vylít taky. Já tady sedím furt. Jsem myslel, že jsem řidič, no. Mám nový boty a pěšky rozhodně nepůjdu. Tak co, jako to mám vzít? Tak jo, já se sednu do auta zpátky. Tak pojď. A teď do Hobotinu, do Merkompejeru. Ale zatím ten omezovač tam mám furt, tak to bude. No ale já musím potom až zase na druhou stranu. Nahoru až. To daleko, ale já to vezmu teď po hlavní. Přes ty mosty je to nejrychlejší, to je pravda, no. Jízda na červenou. Já myslím, že to zase je tolik netrápí. Já vystoupím. Zaplatím pokutu. A co poliši? Pane řidiči, spáchal jste přestupek. Budu vás muset pokutovat. Promiňte, pane. Dobře, pane, tady jsou peníze. Doufám, že se to už nebude opakovat. Tak jedeme zase. Musím koukat na tu červenou. To jsem myslel, že to tady za stolik řešit nemusím. GTAčku jsem to neřešil nikdy. To není GTAčku.
Martin to prý kdysi hrál na Xbox jedničce, ale bohužel tam nebyl český dubbing. To byla ta americká verze, ale ta byla dost odrpaná. Tam i dohled graficky to bylo horší a možná i nějaký ty mise bonusový a tohle. Taky ta třeba chyba. Prý to bylo dost osekaný ty konzolový verze. A to hrál právě počítačovou. Overkem píše, že ta hra se nikdy nezestárne, že se pořádá na ně dívat, když to srám s tehdejším GTA 3, tak opravdu se Mafie rovna nemohla tak v GTAčku. Grafika, náplň misí, příběh. Prostě ve všem vychází Mafie lépe, no. Já bych řekl, že taky, ve srovnání s GTA 3. Až ta GTA 4 je lepší než Mafie 1. A nebo Mafie 2. Jako jednička je asi jako úplně nejlepší příběh, ale ta dvojka má taky zajímavý příběh. Jako už byla taková, vadilo jim, že už to nebylo tak rozsáhlý. Pak tam vycházejí na to ty DLCčka, že jste to neměli najednou. Mafie byla obrovská už od začátku, ta jednička. Tady tam už využívali takový ten trend placený DLC, no. To je takový moderní trend, taky no. Buď obsah, který si musíte zaplatit, ok, ale do ty DLCčky. Dobrý, nastavil. Vystoupíš. Tak já už vystupování nebudu, já počkám až dalce. Mám taky vylíc, radši. Úplně zajímavé, hlavně. No tak já už jdu zase do auta. Pozor, čteš chat a přejíždí civilisty. Jsem se ani nevšiml, proč. Musím dávat pozor. Ale nebyl tam žádný policajt, tak to nějak nikdo neprožíval. No jo, je tam někdo, leží tam na zemi. A co teď? Už se objevila šipka. A bych to měl otočit. No, to tu bylo. Se člověk najezdil tady v té Mafii. To bude daleká jízda. Model z Německa se mě ptá, kolik mám roků. 37. Když jsem to hrál, tak kolik mi bylo? Že to je hra z roku 2002. Mi bylo málo. Jsem mimo mapu. Kdy tam vede ta šipka? Mám tam je? Nebo nemám? To divný.
Vypadáš mladší, tak díky. To je dobře. Možná jo, budeme to zkoušet. Už nedosahujeme. V pohodě, mimo město není mapa, no a co budu dělat? Já už potom nevím. Tak uvidíme, třeba to objevíme. Ještě mám ten radar. Ten mi toho moc neukáže. Jedeme někam úplně mimo, no. Hele, dobrý. Tady s Wolverkem se mě ptá, jestli jsem ji hrál hned, jak vyšla. Vlastníš doma nějakou kopii? CDčko jsem měl jenom digitální a vlastním Steamovou. Počkej, hraju to teď přes Steam. Tak byli jsme zpátky. Ale jinak měl jsem CDčko, ale to tak už jdeme na to. A nevím, jestli to bylo hned, jak vyšla. Skoro jo. Řekl bych, že asi jo. Bacha na čoko. Ty, už to začíná. Zatraceně, to mě já. A kurva, koupil jsem to. A já, tak to je první. Pane bože, Pauli! Pauli to dostal. Vyřiď Salieri, muže, odteď je to tu naše. Už se tu nikdy neukazuj, nebo skončíš hůř než tví kámoši! Maj sama, chtějí z něj vymlátit nějaký informace. Dostaň ho tam odsud. Ty ale potřebuješ doktora. Musím mě někam odvízt, chápeš? To počká. Nejdřív sám. Tak jdeme ho zachránit. Do hajzlu s běžnou rutinou. Jdeme ho zachránit. Ale on tam je přesto. Protože to nejde otevřít. Taká chyba, kukám u ruky. Já se tam musím dostat jinou. Hele, čokl. Takže jo, bacha na čokl. Tohle je nabíjení. Dobrý. Doufám, že byl jenom jeden. Ale oni už střílí přes. To není jako otvírání do auta, že jo? To se otvírá něčím mezerníkem. Skákání to. Konečně nějaká akce. Já se podívám na nastavení postavy. Jo. Tady ovládání postavy. Akční pravý tlačítko, střelba, dřevsko, míření, mění nahoru, do otvírání, tady. To by mělo být jako akční. Asi to nejde otevřít. Nejde. A máme akce, já je dostanu takhle. Mám ještě náboje. Jedna. Mě
to nechce střílet. Asi jsem si uklidil háčko. To je pěstí. Pouchačko. Nemám tebe. Já jdu z druhé strany. Se nějak posouvá místo toho kolečko myši na tom vašem chatu. Teda. Jak mám to, hraju v okně, nebo v okně, na dva jeden počítač a v tom stream. Takže teď už to funguje. No. Ale stejně nemám tu bouchačku. Zachraň sama. Nemám tady zbraně. Teda. Možná, že už mi došly náboje. Jak se tam dostanu? To musí otevřít. Tak fajn, teď cípneš! Teď cípneš, slyšíš? Teď cípneš, slyšíš mě? Mám ji v ruce. Teď cípneš, slyšíš mě? No co ještě náboj. Musíš vylézt po bednách na balkon. OK. Tady bylo lezení, to je tohle. Ale možná mi došly už ty náboje. Co si říkal, to je divný, že by tam mi nešlo otvírání. Tak jo. Ale fakt už mi to nestřílí. Takže nevím, co budu dělat. Pěstma. Já mám 0 z 0, no nemám náboje, ty vole, to je blbý. Takže přehodit na ručku, či... uklidit háčkem a teď můžu pěst. Tak já to probuji tak. To asi nedám, ty vole. Co jsi měl ty náboj šetřit? No. Dobrý, já už víme, že mám jít nahoru. A tohle přeskočím, rovnou zachránit, jdeme rovnou sám. Zatím zbraně mám, pak se pro ně půjdu, co tam leží. Pojďte. Do kouli. Přebíjím. Dobrý. Nejlepší je do hlavy. Už nemám, přebíjím. Ještě mám tři. Potřebuji náboje. Kde je ta náboj? No to zmizelo. No to mizí. Už to tady není. Tady je ještě. Jsem to. Dobrý. Debata. To ten mi dal. Má nějaký kulomé nebo co? Třeba. Aby si. To by bylo má lepší zbraň. Dítě střílím. Konečně jsem ho trefil. Tyva, já si to vystřílím. Nemám. Co tady ještě můžu přebít? Ale ještě něco mám. Konečně. Tohle další.
25 život. No. Kolik vás tady ještě bude? Další. To ne. Jsem ho zachránil. On se se mnou bude prát? Je blázen. On ví, že mám bouchačku, jde na mě zpět. Čau. Konečně. Je po všem. Ten tě teda zřídil, kamaráde. No nic, půjdeme. Neboj se, to bude v pohodě. Doktor tě dá zase dokupy. Ty máš přece tuhý kořínek. Tyhle, ta kulka mu nic neudělala. A do prdele. Tak to bude ještě pěstín zápas. Vydrž, ne? Koneč. To jsem měl vydrž, chlape, teda. Zachraň. Sama. Dobře. A je to. Za chvíli jsme v autě a už bude klid. Nehejbej se, Barchante! Nebo to do tebe našiju! No tak! Opovaž se něco na mě zkoušet! Mě nebojebeš! Jasně, kamaráde. Hlavně v klidu. Všechno je OK. Klidně běž. Nic se neděje. Opovaž se něco na mě zkoušet! Má naše prachy. Dostaň ho. Mohu ho snažit to, že jo? Chci mu dohnat. Tak to bude velký závod. Honička. Já mám jen 20 životů. Mám jak furt počítat, jako co jsem měl. Tak, jsem ho hezky zablokoval. Co? On vystoupil 3 let na něj. Tak pěsma ho zkusím ještě. A on už nemá zbraň. Tak já jdu na pěsti. Já mám 20 životů, ale jen. Tak, zkusím to. Teď chcípneš, slyšíš mě? Chyba, co na to dám? 18, 15. Co se drží? Jde umlátit. Tak jestli tohle byla jenom běžná rutina. Jo, dostal jsem. To bylo všechno možné. Střílení, závody, ještě pěstí. A co policie? To vám prošel takovej masakr jen tak? Neměli jste žádný problémy? Vy přece děláte u policie, tak byste to měl vědět. Určitě víte, že mafie ovládá celé město. Rodina Salieri vydělává přes 25 milionů dolarů ročně. Noviny toho byly plný, ale nikdo nic neviděl. Pokud chtěl zůstat naživu. Úředníkům jsme vypláceli každý měsíc 6 tisíc dolarů. A vaši lidi na to zvysoka kašlali. Důstojníci od poručíka nahlíněli chlastce za režijní cenu a v případě zvláštních akcí samozřejmě dostávají úplatky, jak od Salieriho, tak od Morela. Případ uzavřen pro ne... Jsem se podíval. To je blbý, že to streamuje. Někdy pro nás dokonce police. Správce úloh. Potřebuji dostat se na toto. Obrázek pryč. No.
se omlouvám, že jste z toho viděli hovno, tyhle, ale jak dlouho jste viděli tu polovinu, že jste neviděli nic? Omlouvám se. Řekl bych ale, že to funguje. O tom jste musel někdy slyšet, no. Ne? A sorry. Co vaši dva přátelé? To je nevýhoda, když se streamuje ze stejného počítače a mám tam nastavit. Měl pro svoje lidi hodně dobrýho doktora, který se navíc neptal, kde přišel Pauli k té díře v noze. Za pár týdnů byli v pořádku. Jediný, kdo nám dělal starosti, byl Morello. Chtěl se stát nejvyšším kápem, což samozřejmě Salieri nemohl dopustit, pokud se nechtěl nechat někým ovládat a stát se jenom tím druhým vzadu. A to on samozřejmě nechtěl. Víte, Donem se člověk stane kvůli touze pomoci. Nezávislý na jiných zákonech než těch, který si sám vytvoří. Tak je to, pane detektive. Aby nemusel poslouchat nikoho, jako jste vy, aby byl jenom svým pánem, nezávislý na policii, státu, prostě na nikom. Proto se stalo. To je někde u nás ta houkačka. Salieri a Morello ale byli dva. A oba dva chtěli mít všechno. Zatím se dělali jenom takový menší naschvály, ale každý věděl, že až to rupne, bude to ostrý. Rozdíl mezi těma dvěma byl ale v jejich způsobech. Slyšel jsem o Morellovi takovou jednu historku. A viděli jste ten boj celý? Já nevím, kolik jste toho viděli. A tomu tady je rozházený ten okrán. Se, pane, já nevím, jak se to mohlo stát. Ty idiote, víš, co jsi udělal? Nechtěl jsem. Víš, kolik stojí tohle auto? Já jsem měl pomalu, pane Morello. Já nevím, jak se to... Chceš snad říct, že já jsem naboural do tvého auta? To ne, pane. Já jenom... Opravdu, já jsem chtěl jsem... Žádnej bastard byl... Ten masakr. Překážet cestě! A je to. Salieri si prostě budoval respekt jako obchodník. Takže každý věděl, že se ho nemusí bát, pokud nebude dělat to, co nemá. Taky věděl, že když bude něco potřebovat, může přijít a pan Salieri mu rád poradí a pomůže. Tak si Salieri dělal přátele, často pomáhal lidem z různých malérů a to samý čekal od nich, když bude potřebovat pomoc on sám. Když ho někdo podrazil, je jasný, že se s ním nemazal. Protože když ho někdo podrazil, porušil jasně daný pravidla a všichni věděli, co je v takovém případě čeká. Morello byl ale cholerický bastard, který si budoval svoji pozici násilím. I jeho přátelé se báli. Kdybych si měl vybrat mezi Tuberou a Morellem, asi bych dlouho nepřemýšlel. Poslyš, Tome, mám pro tebe jeden takovej delikátní job. Nevím o nikom jiným, kdo by to dokázal líp než ty. Jsi dobrý řidič, máš praxi s taxíkem a tak. No prostě zítra budou jezdit ty nejlepší bouráky závody tady na městském okruhu a já si vsadil na chlapíka, který byl dodnes favoritem. Trochu jsem mu pomáhal s kariérou. Mám rád rychlý kola a říkal jsem si, že by se mi ta investice do něj mohla vrátit. Rozumíš? A pak mi tady Ralf začne vykládat, že přijel taky nějaký chlápek z Evropy a má káru, se kterou určitě vyhraje. Ralf sice rozumí autům, na to je fakt dobrý. Ale jinak je to úplný idiot. To mi nemohl říct dřív, než jsem si vsadil na vítěze. Ale i tak, krucinál, tohle jsou přece americký závody. Co tady má co dělat nějaký chlápek, bůh ví odkud. No tak jsme tady s konciliérem přemýšleli, co uděláme, protože hodně našich kluků si vsadilo podle mě a určitě by se jim nelíbilo, kdyby přišli o své peníze. No a řekni, jak bych potom vypadal? Jako starý osel, tak to mé. A to si přece nemůžu dovolit. Tak jsme tady s konciliérem teda přemýšleli, co s tím. Aby se mu stala nějaká nehoda, to nejde, to by nebylo fair play. Neměl bych pak vůbec radost z výhry. Ralf mi ale říkal, že zná chlapíka, co hlídá garáže na okruhu. Dnes v noci teda pojedeš na okruh a odvezeš auto toho Evropana k mechanikovi, který se tady v těch mašinkách vyzná. On se tomu jeho autu podívá na zoubek a možná vylepší i to naše.
Až to zmákne, odvezeš to auto zase zpátky. Důležitý je, aby to auto stálo na svém místě, než to někdo zmerčí. Ale považ se, to ale jde nabourat nebo se nechat chytit poldama. Jasný? Ano, pane. Když to zvládneš, dostaneš samozřejmě podíl z výhry. No a teď už běž. Ralf ti řekne co a jak. No, já se podívám na ten váš chat. Blbý, když to mám takhle. Já musím tady přes práce úloh. Takže dáme obrázek. Takhle. Takže co jste mi tady všechno hezkého napsali? I bez obrazu byla sranda. Viděli jste vůbec něco z toho? Já jsem nakonec musel umlátit rukama, protože to prostě byla katastrofa. 35 minut nic? Fakt jo, si děláte prdel. Ježišmarja, i bez obrazu byla sranda, kouká jenom na mě. No, já jsem to nepoznal. Tam bylo furt 23 sledujících a nikdo nepsal do chatu. Jo. Tak jo, tak jsem říkal, no to dobrý, a já ten obraz neviděl váš, já to měl rozhozený, jak jsem to nouzově dal přes ten počítač, tak to prostě si dělalo, co chtělo, a já jsem neviděl ani na váče, ani na obrazy, tak jsem prostě já, a pak jak jsem to tak nějak posunul, a jenom koukám, že vy tam vidíte obrázek mafie a nic, a 23 lidí tam sedí a kouká. No, tak kousek jste viděli teď na konci, jako udělal jsem tu s tím autem, no. Musel jsem ho nejdřív, já vám to budu vyprávět, jo. Střílel jsem do něj, moc to nepomohlo, došly mi náboje, vylezl jsem z auta, snažil jsem se ho přijet několikrát, nic mu to nedělal, tak jsem potom na pěsní a udělal jsem ho. No, to bylo všechno. Takže, jo, hlavně jsem ho vstřílej, byl, na mě se kouká dobře. Ne, příště to víc vybakám, ale bylo málo času to připravit a třikrát jsem to instaloval, než se mi to podařilo, aby to video, možná jsem měl radši streamovat z toho notebooku, jo, a bylo by to lepší a hod byste takový ty videa, které byly jenom na začátku, měly bez zvuku, pak už ta hra šlapá a líp, i se líp jezdilo. Příště si to musím víc připravit. No. A je to škoda, že zrovna u té nejlepší české hry se mi to takhle, a to vždycky tak bývá, zákon schválnosti. Ale snad se aspoň z toho něco vidět. Ale satisfakce tahle hra bude mít ta, že já si to pak pořádně připravím, vylepším tu grafiku, všechno i textury. Už to budu mít trošku i naučený ten začátek, už mi přišlo to ovládání víc do ruky. No. Takže to bude lepší a pojedu to potom celý. Takže o to nepřijdete, kdo bych chtěl vidět. Jo. Tohle jsme jenom tak načali, tak si to přetočte ty mezery, co tam potom ze záznamu. Jo. Dejte mi klidně za to mínus. Palec dolů. Jo. Hoc, někde se stane a je to škoda. Ale. Jo, ale jak říkám, k mafii jednice se vrátím i ke dvojce. Nejlepší je. Mějte se krásně. Ale Aleš píše, a vždy to bylo dobrý. A to už je konec. No, protože je 11 hodin. Já jdu do práce a tenhle pořád má být dvouhodinový. Ale já jsem to natáhl, teď jsem se to ovládání všechno jízda. Příště to bude lepší, já se k tomu vrátím a udělám to vám delší. Jo? Udělám speciální celý den jenom na mafii jedničku. Jo? Připravím to. Takže vrátíme se k tomu. Díky, že jste sledovali, jo, a zase hlasujte nebo retro, v retro pořadu. Některé díly lepší, některé díly horší, no tak. Ale myslím si, že to furt bylo dobrý. Jo. Něco jsem vám i k tomu řekl. Tady někdo potom napsal i zajímavost, že, ohledně té mafie, jestli si to najdu v chatu, že ohledně toho, jak to nadaboval. Ještě bych vám mohl pustit titulky, abyste neřekli, že je to úplně konec, kdo tady ještě vydrží. Ať se koukneme na jména a tím to ukončím, jo? Že dáme to intro taky hezky. Outro se to nazývá asi. Ale to je asi někde daleko, že ten, no jak se jmenuje, Vašut, že tu mafii, to jsem taky četl, že ji nikdy nehrál, že dostal hru, to DVDčko, ne to nebylo DVDčko, to byla ještě krabicovka. A má to neoriginál rozbalený furt někde asi ve vitríně. No. A někdy tu hru nehrál, namluvil to takhle
To je škoda, že se to ani o to nějak na to, no a tak jednou to bude mít cenu, aspoň ta hra třeba. Třeba se to zahraje potom na nějakém retro počítači. Tak to je jenom taková, a pustím vám aspoň na závěr tamto, jo, a tím to ukončíme. Tak já to tady ještě znovu přepnu. A mám ten obrázek. Hoďme to tam. Končit. Ať vidíte ty jména. Autoři. A no. Vychutáváme si. Nostalgii. Máme konec. Konec hry. Marek Vašute, frajer, hezky to namluvil. Petr Rychlý, Paulio. Víte to. Poznali jste Petra Rychlýho? Ta hudba je úžasná. Já se jenom tu hudbu asi potom nějak Vochoska, vedoucí výrobu. Můžeme se na nás koukat, to je ostuda. Zrovna Petr se na nás kouká. Nebo se koukne, protože nás začal odebírat a 30 minut tam byl jenom ten obrázek. A jak říkám, vrátím se k vám. Scénář a režie Daniel Vávra. Pojedu jeho Kingdom Come. No, ten engine, v kterém dělali tu hru, byl LS3D, se jmenoval. Oni ještě spolupracovali s Pterodonem a ten měl Pterodon zase engine. A tenhle ten byl strašně vymakaný, co měli. Ten na něm dělali i Hate and Dangerous 2, na tomhle engine. Mafie, jedničky. To velice pokročilo. Hej, Vávra dělal grafický design. Tam bude vícekrát. A jeho dítě, Dana. Scénář dělal všechno. Kaskadéři tam byli. Na ten motion capture to nazývá. Jeden z těch zvukařů spolupracuje s Polívkou v nějaký show, protože na Facebooku Dan Vávra tam nazdíl fotku právě z toho vystoupení a říkal, hej, není to náš zvukař z Mafie jedničky? Nedávno to tam dal. Tak některý z nich to byl. A oni, jo, to je on. Takže vzpomínky se vrací neustále. Režie českého znění, máme ho tu zase. Kdo to dirigoval? No ta hudba symfonická, velká. No a teď už budeme mít take 2. Už tady je ten take 2 vlastně pro americkou. On to pak nějak převzal, přejmenoval na 2Kček, potom ten Illusion Software. A povinně potom tu pobočku v Praze zrušili a přišli potom po toho San Francisco. Že spousta Čechů teď, jako na té Mafii 3 dělali taky Češi. No, to je některý z původní, ale už tam nebyl scénář Dana Vávry. A scénář se ještě jeho promítl Mafie 2, ale už jenom částečně. No, byl dost i přepsán, ale Mafie 1 je celá jeho. Samozřejmě spousta lidí pod tím byla, ale on tomu šéfoval. No, je to pecka ta hra, zaslouží si potom. No. Je mi to líto až, že jsem to takhle to. Ale, no. Myslel jsem, že to mám nastavení dobře, no. Ale nebylo to úplně ideál. Z notebooku se mi streamuje líp. Hlavně se vám to líbilo. No. Aspoň trošku. Tak, máme konec. Takže ještě jednou vám děkuju a uvidíme se u příštího retra. Hlasujte, jaký byste chtěli. Za šapář. Musím ukončit.